Následující video slouží jako instruktážní snímek pro výměnu unášecích řetězů zafukovacího stroje Fremco Multiflow. Přesuneme spojku řetězu do místa označeného šipkou. Rozpojení řetězu. Vyjmutí řetězu. Naznačený postup platí pro vyjímání řetězů určených pro zafukování kabelů. Při vyjímání řetězů určených pro instalace svazků mikrotrubiček je nutné pootočit hydraulickým motorem, jak je naznačeno dále. Očištění vodících profilů. Montáž řetězu. Montáž či demontáž řetězu s hlubokým profilem určeného pro zafukování svazků trubiček. Spojení vnitřních článků řetězu pomocí montážních válečků. Osazení článku spojky. Nasazení pojistky. Napnutí řetězu. Po výměně obou řetězů krátce uveďte stroj do chodu. Následně zkontrolujte správnost napnutí řetězů, případně řetězy dopněte. Před zahájením prací oba řetězy promažte.